А на чьей коне? Takže bych si vzal svoji vymazlenou tricolor kamufláž pískovou. Jestli mám jít do tygra nebo do... Ale zkusím tygra. Reš pipe z Vlevo. kterého? Vlevo, zase k mostu. Já to jinde neumím. Já v tom městě jsem úplně ztracený a na No. tom středu mi to přijde úplně na hovno, že to koupíš z jedné nebo z druhé. Přesně tak. Karnevon. Ne, Centurion. Ty jo, to jsou ještě horší. Jsem četl pěkný článek o těch, o izraelských centurionech. Jak se postupně upravovali a... Mají tam vlastně jiné motory, silnější, diesely. Původně tam byl nějaký benzín a nebyl ani nějak extra spolehlivý. Hlavně teda v té poušti. Jsem chtěl říct, že na to, že máš ty kde docela stíháš, ale už jsem zabral. Ale jako není to úplně manévrovatelný, ale jako otáčení a zpátečka to je prostě hrozný, jo. Ale dopředu to jede pěkně. Mně se líbí ta zpátečka na té ploštici, to prostě jde jako couvá 7 a to, je, to stačí už, takže poznáte krom oproti těm čtyřem. Jako ten Tigra tam taky není zle s tou zpátečkou, ty čtyři kvality dozadu jsou. Tak Tigr celá dobře, to žádná. A ITčko tam pěkně, Je, taky už tam nějak něco jelo, zastavilo. sakra jsem si nevšiml. No tak ty tečka manévruju, dobře no. Žádná. Tyba to nestihnu. PTčko, no jo, vole. Jsou hodně zle vás, viď? Tam si jížděl doprava něco, když Marta ještě. Natočit. Jsme tady asi jediný. Kdyby všichni jeli do města, ale je tam větší přestřelka, no. Ještě si to risknout a obsadit to rychle a vyjet. Něco bylo na pravé straně mostu, tam si jížděl dolů, ale zase, že to nekepuje, tak tam asi nejel. Je, počkej, tam něco vidím. Kurzem 46. No, jenže to je obláček prachu a není tam vidět nic. Sakra. Už tam si jel, ty Už tam si jel na start. že Já on počkej, počkej jsou Marta, tady. ještě, tady je jo, jo. Ježišmarja. Já jsem si nevšiml toho. Nebo já nesklopím lauf, no jo. Prdele, počkej, počkej. Ne, rozseká teďka to PTčko. Já Co tam klopá nevidím z toho přes nebude, tu vole. rutinu. Já tam jedu. Pipe to už, na to se vykašlíte. Hoď Artinu na ten střed. Prdele. Tečko si nevystřelí. VTčko taky ne. No, PTčko si vystřelí, ale má seklu, víš. Jak nepoškozen. Vychází si na tom bodyčku, ty vole. Jo, já se nemůžu hýbat, ještě pomůžu opravit, sakra. Pytle, by mohl dojet zavraždit to PTčko. Dík, Pipa. Uf.
Má krizovka dobrá. To teda jo. No, když už jsem tady. Ty kráso, odkáď to vlevo. To nevím, ale spíš je tady úplně vlevo, to je hajzl. Já jsem si tam myslel, že to prostě lítla ta kapsínka. No, přišel jsem toho dost na to, abych si vysloužil Pantera. No jo, ty. Čau. Nezapomeň na kachničku. Ty vám šlo co vám. Arkino do těch se stalo ptáčku. No do té vody. Umí to, no, jedině, že by to dostal přímo. Dostal. Dostal, no. Ale málo. No, tam je SU-37 ve skalách, já tam na něj nevidím přes mostní oblouk. Já počkám, jestli pojede do zóny, tak by ho mohl zabít. Nevím, to je Artina na mě, nebo to tam hází na něj každý druhý. Ty to asi na mě. No. Byl jsem si z toho Niku. CZS má ty vole. Sam řídí Tigra z druhé strany. Ježiš no, ty vole, on po něm střílí, oni jsou tam... Ajo, ty vole, on neví. Je toho víc? A ten už si nevystřelí. To už si dostřílel. To Turek. Ty jo, ještě tady ze zhora něco střílí. To si děláš srandu, já jsem se říkal rozjel z toho. On z toho levá, ale on tam měl snad kávečko mu jedu. Jo. Jesko tam je dvojka. Ty jo, to je prdeli. No hrozně mě trefil, ty jo, bastard. Já sice taky trochu, ale... Počkej, je dvojka, jo. Je dvojka, jo, kopci. Já mu tam začne padat Artina, ale... Ty jo, ale... zase tři mrtví. To je v prdeli. No to buď rád, že jsi to přežil. Však já se stekám, když je dvojko nic to nezabil. On mu jede do zad KV 1B, ale... Že ano. Si teda mluvíme o tom sami, no vlastně nevím, co to tam je. Už to hoří. Pojedu pryč, a tady... Vypadá Artina. Tečko, tak to zkučím na něco jiného. Cože? Cože? Teď jsem tam odjel, bo tam tu ti vole, já taky. Já jsem ještě v řece skoro. Tam mi řekni, kudy tam projel, tyjo. To ne, není nahoře na mostě. Jo je. Jo? To byl ten hajzel, co tě trefil. Jo, ten hajzel. Ježiš, tady je tečko ještě, ty vole. Kávečko zabilo. No,
tak já to jedu znovu kepnout, tyhle Bčko ještě berou, jo, jsou parchanti. To šáno arky, no. Bude tam seru. Oni mají živých ještě jak nasráno. No a kdy ty čáček bouchnout, že by zbouchl na ránu Rusáku ze strany, to ne. Ty bomby. Ježíš Maria. Ty vole, jak to, že spadla, propadla mostem, ty vole. Ta bomba. Ježíš, ta štuka tam po něm hodila se tu 18-stovku, ty vole. Já už jsem to skoro nabil. No. Beru na to francouzského Typhoona, britského Spitfire. Taky čtyřka, no. Já to ovládání musím přepnout. Kritický zásah, to je hezké, tyvo. A jenom by to byl poslední. Velké řeže, že potřebuje pomoc. Jo, má tam za sebou. Dva pivo. Jak to mám jako udělat teď konc. Já už tam letím, ty jo. Jenom assist. Nevidíš někde toho Typhoona? Jako profičelo něco. Jo, vidím, a už ho vidím. No tam on jak lítá nad městem, tak není vidět ta tečka. No, tak no, to veme. Někam jinam, tak je krásně vidět na té poušti. Já jsem myslel, že letí za náma, ale ne, on si to nevšiml. Ježiš, oni jsou tam dva ty letadla. Jedna mrkev, tak to bude ten Typhoon. Počkej, ty hezen, že já ho nedolítnu, on je rychlejší samozřejmě. No živých mají dost ještě. On zdrák letišti. Cože Cčko? Ty se tam vysloveně vlákáš? Co tam děláš? Já to tak nakousávám, všichni to vyžíraj. Počkej, já to udělám. Buď je na mostě to mrtvalo toho ISK, ale spíš bych řekl, že ne, že to je ty čerství. Na mostě, jo. Hele, kam odlí ten Typhoon? No fakt šel na přistání, jo, že jsem ho tam mohl zkusit zbrznit. A jede... jede k nám. Na mostě. Pokračoval, jo? No, pokračuje. Já ti budu říkat. Točí doleva. Točí se jako zpátky do řeky. Do řeky, jo? No, už bys ho mohl vidět. Martinu. Je tam, jak je tam ta skála?
A jsou tam kolem toho ty dva průjezdy, no hodil jsi to už daleko. Teď je někde, jak jsi byl s tím Osvindem. Na té předchozí mapě. Jo, jede jo. Řekou k Bčku. Jo, ok. Jedu za ním. Teď vystřelil. Marty napadá 150 metrů za něj, 200. Střílí po virblu. Můžu mít za skálou, jo, je tam taková skalka ve vodě. A... Jo, a v zádech máš dalšího. Ale daleko jo, on by tě neměl vidět. Je tam na skále. Ten jede dál jo, po řece, směrem k Bčku. Jo, už jsem za ním. Si hrajete na honinu? Ty vole, co jsem za skálu? Já už se jdu věnovat letadlům, člověče, radši. Kružím moc dlouho a nedám. Ty vole, za jízdy. Jo, Avenger to byl. No já jsem si říkal, to je nějaká dlouhá nízká bestie. Ty jsou, to jsou papírový. Jak já tě ještě... Jo, ten by tam měl blikat, jo. Jsou 152, jo, mohl vypnout ten Panther, já jsem viděl tu drasíru. Ten má 6 kg, ten co je u nich ještě nechcí, ten Taylor Swift Cat. To je nějaký velký sráč. Je, yeah. Tady je letadel, do prdele, to je nějaká, nějaký dvoumotor. Nějaká stíhačka. Musím to rychle vyhrát, sakra, za chvíli začíná tyhle kriminálka. To je? To je těžká asi. No, no. A to nestíhám tam ani rozjet. Ty vole, další někde. Chudák Ačko. Na. Vítěl to sloup, člověče. To a Hariko přežil, on to uhasil, jo. Počkej ty hajzle. Je ten, třeba najít tu stíhačku. Ta prolítla někde na... A teď nevím, jestli to nebyl... To byla ta lavina, co jí zabil ten tajfun. Jo, aha. To jsem viděl letět nad Ačkem. Jsem měl ještě někde angažovat ten tajfun, co přistál na ledišti. No, oni už tam przněj to, no, ty vole, to je Jermajeva. Poslední živej, ten nechci ještě vůbec, jo? Jo, tamhle kempí. Už ho zabil, bomba. Karnevo. Aha. Tím se mnohé vysvětluje. To do čeho bude, jo? A že to vzdal, než se rozhodl. A jak to bylo? Dobře udělal. Mně se tohle taky několikrát, co jsem byl poslední živý, než jsem se rozhodl, tak to zmizlo, což je trošku jakož zase špatný, když vědím, že můžu ještě jít do bitvy. Jo, no. Je další kamufláž, to zelená. Minul jsem 300 tisíc a na nějaké modu jsem si vyzkoumal Spitfire o křídla. Už mám Spitfire tak. S křídly. Díky za hru. Jo, taky. Já se když tak stavím ještě večer. Jasný, tak zatím čus. Čau. User